Graničná je prelaz. Hraniční průlez. Po nádherném Srbsku následovala Bosna a Hercegovina a tudíž další překročení hranic. Je to ofus lepší jak ukrajinská hranice. Zatím. Aspoň jsme se dostali na řadu. Takže nemusíš k budce. Nemusíš k budce, když je tam fronta aut. Ale typoval bych, že tady 8 hodin stát nebudem. Myslíš, když je turuju motor, tě pak zrychlí? No minimálně zpozorní, ale. Jako mě to nevadí, já jenom potřebuji hrozně čurat. Ty mi rostem razíčko, jo? Aha. Vána. Tak jo. Bye. Dobrý den. Dobrý den. No. No. Česká republika. Ano. You were going? Srebrenica a Sarajevo. Srebrenica a Sarajevo. První svobodné metry po Bosni a Hercegovině. Jako na to, čím jede, tak to teda řeže velice slušně. Ale na vysokém podvozku Pirš, trošku jako naše Réza. A drží mu to taky skvěle. Po překročení hranic do Bosny jsme se vydali do Srebrenice. Krásnou cestičkou nás Réza dovezla až sem, na památník srebrenického masakru. Víc jak 8 tisíc lidí, 8 tisíc civilistů zde zemřelo v rukou srbské armády a generála Ratka Mladiče. Je to opravdu síla to vidět cestou, když jsme sem jeli směrem od Srbska, jsme viděli rozstřílené domy a pro mě osobně je to hrozně silný. Není to ani 30 let v té době, já už jsem byl na světě. A když si představíte druhou světovou válku, tak pro vás je to vzdálená historie. Tohle je historie, kterou místní lidi tady zažili. Podíváte se jim do tváří, víte, že oni tady byli, když se tohle dělo. A že to třeba přežili. Je to síla a já bych radši jel. Myslíte, pane řidiči? Hele, je úplně stejná, jako byla tenkrát v Rumunsku. Našli jsme v Bosně imprezu. Padá to na luxusní 1.6. Stejná, jako byla tenkrát v Rumunsku. Teď se na to podívejte. A teď se podívejte na tuhle. Není to ta sama náhodou? Třeba ji opravili a prodali Bosňákům. Hezké. Tak ať jezdí, přátelé. A tak jsme s prázdnou nádrží vyrazili směr Sarajevo. Za jak dlouho potkáme v Bosně benzínku? Mílo, kolik máme najeto? Na nádrži máme najeto 403 km, což už se pomalinku blíží k prázdné nádrži. A potkali jsme jedinou benzínku za celou dobu a ta nebrala karty. Takže dojedem, nedojedem. Kolik máme benzínu, až dojde plyn? Benzínu máme zhruba tak na 150 km. Ale jenom na spotřebu. Musíme jet opravdu na spotřebu. Jo, jedem 70, to je opravdu na spotřebu. To máme vyzkoušený z polských a ukrajinských dálnic. Netrvalo dlouho a naše nádrž byla skutečně prázdná. Přišli jsme o jedno ze dvou paliv. Došel plyn. Máme benzín. Čtvrtku. Drama. Ajajajajajaj. Takže máme benzínku s plynem, ale něco také už jsme měli. Berou karty. Pokud berou, vracej. Jděte NG. Jo. Nesprimící. Plyn jsme úspěšně natankovali, jaké jsou vaše dojmy, pane řidiči? Kolik to stálo? Máme plno, stálo to 700 korun. Kolik stojí litr plynu? Asi 14 korun. Je to stejně jako u nás, jsem zklamán. Není to jako na Ukrajině. Radar. Ajajaj, místní pozdravě.
Natrvalo. Milo, jak se ti líbí cestičky v Bosně? Jsou naprosto famózní, ty silnice jsou super. Trošku zvlněný občas díra, ale zatáčka střídá zatáčku, které zase to užívám. Můžete se teďka podívat, kterou silnici jsme jeli. VR Car Fans rozhodně doporučuje. Chcete-li se projet, tohle stojí za to. Jak hodnotíš dopravu v Bosně? Doprava v Bosně je trošku hustší než v Srbsku, ale výrazně se změnil vozový park. Ano. Je tu všude samý golf. Jede golf, za ním další golf. Tamhle je golf. Proti jede golf. Tady zprava přijel golf. Před náma jede golf. Zatímco v Srbsku byl golf každé třetí auto, tady je jenom golf. Před náma jede autoškola golf. Vpravo, golf. Milo, kolik jsi napočítal dnes golf? Já jsem je přestal počítat po číslovce asi 20, protože to jsem napočítal během prvních 3 minut Bosně. Možná, že je to jako kdybyste přijeli do Čech a bylo tam tak dvojnásob fábí, než co tam je. Jsem dlouho neviděl žádnýho golfa. Tak se pojď tady. Počkej, tamhle. A je tam v kombajnu, že jo? To je golf, ne, to je polo v kombíku. Tak. Ale proti jede golf. A za ním jede golf. Za ním jede Opel a za ním jede golf. Tak se s námi pojďte podívat na nějaké golfy. Golf. Vedle golf. Jeden schovaný golf. Další golf. Golf, golf, can't hit that damn ball straight. Golf, golf, the game you love to hate. I hate myself when I get so mad. Why do I play this game so bad? Golf, golf. A tak jsme se progolfovali až do Sarajeva, kde jsme stihli nádherný západ slunce z místní pevnosti White Fortress. Ahoj. Jsme konečně v Sarajevu, ta cesta sem byla velice náročná a zajímavá, spousta zatáček. Každopádně tady má ten nádherný výhled. Ten výhled je z White Fortress, z Bílé pevnosti, ta stojí za mnou, za chvíli uvidíte to město. První dojem je krásný. Je ale fakt, že v centru to vypadá jako v malém Turecku. Spousta mešit, spousta lidí s kloboukama. Něco k Sarajevu. Ze základní školy asi víte, byl tady spáchán atentát na Františka Ferdinanda Deste a jde o hlavní město Bosny a Hercegoviny a má kolik obyvatel? Přibližně 250 tisíc. A podle mě tohle je nádherný. Tohle je fakt nádherný. A poté, co nás přepadl hlad, jsme se rozhodli opustit vyhlídku a najít něco k snědku v centru Sarajeva. 46, hezká. Co jsi slyšel? V maketu? Tady. Přijde mi neuvěřitelný, že tyhle silnice jsou obousměrný. U nás by to nebylo ani na cyklisty. Dopravní komplikace v Černě. Bosně. Dopravní komplikace v Bosně. Co pak se nemůžou sjednotit pod jedním státem a jmenovat se třeba Jugoška? Vůči předchozím dvou dnům je tady docela šrumec v tom centru města. Pocit, že jedeme někam tam, kam můžou jenom taxíky. A hele, jede tam dvojkovej golf. To je garance spokojenosti. Ty pán vypadal velice spokojený, ano. Majitel golfu číslo 2. Existuje nějaký jiný, tam byla hezká ulička z restaurace, ale já se nemám jim zastavit. Hezká 46, ty vole, moc hezká. Opečku. Ty kráso. Takovou on nemá. Černý kola, paket a vypadalo to na 3-litrový benzín. Jašo, jaký máš hlad? Takhle velký, až se nevejde do záběru, přičemž tady je Země a tady je Mars a já mám takhle velký hlad. Co jsi objednal?
a vyjednal jsem si mix various dishes, což je asi tak nějak všechno se vším, aby jsme to ochutnali. Připadám si jak v nějaké restauraci v Praze, takové jak tam mají vždycky ty meníčka a na tom mají guláš 350 CZK a turisti tam lezou. Tak přesně tak si připadám, že do takové restaurace jsme vlezli. Cena není tak vysoká, pro nás je v pohodě a doufám, že to bude dobrý. To je pro mě nejdůležitější. Porce to není nějak zběsila, ale voní to dobře. Tak jdeme na to. Takže pokus s šopským salátem nevyšel? Ukázalo se, že šopský salát tady dělají stejně jako my v Čechách. Takže žádná změna, ale je dobrý. Po vydatné večeři jsme strávili ještě pár hodin na cestě za autobusem. Rázem jsme se ocitli na Srí Lance. Autobusy tu jezdí RZ-y. Sotva se ho držím. A to mám výhodu mužší váhy. Dobře to valí. A pak se divíš, čeho Google vypočítává čas na tu mapu. To jo. Když by tady jeli místní s golfem. Jenom ti nějak nevím, jestli by se mě vlastně chtělo jezdit autobusem. Ano, jediné, co vyžaduje zpomalení, když potkává kamion, aby se tam fyzicky vešli. Ale není to nějaké bláznivé zpomalení. Prostě si mávnu, bliknu na sebe, zařvu na sebe Allahu Akbar. A uprostřed bosenských hor nacházíme osamocenou chatu s hospodou a s možností ubytování. Poměrně zvláštní bylo, že majitel v 11 večer hospodu zavřel, ubytoval nás a jel přes 100 km daleko kupovat nové auto. Překvapivě to nebyl Volkswagen Golf, ale naprosto nekonfekční Volkswagen Polo. Nicméně naše réza měla kryté stání a my pohodlné postele. A tím končí náš čtvrtý den na tripu. Uprostřed bosenských hor, kde si v paště Islámského státu réza našla soukromé parkovací místo přímo u vchodu do budovy. Je tady hospoda i udírna. V Bosně se totiž v hospodách kouří. Všichni a pořád. Takže dobrou noc. V dalším díle uvidíte. Dobrý den. Dobrý den. English. English, ano. Yes, okay. We can speak English. Can you give me your license and registration, please? Yes. This is radar control. Pokud se vám náš trip do Asie líbí, nezapomeňte kliknout na tlačítko subscribe. Pokud chcete vidět předchozí díly, najdete je zde. A pokud chcete vidět naše předchozí tripy, uvidíte je tady. Díky za sledování a uvidíme se příště.